No takže ahojky, vítejte u tohoto videa. A toto video je, jak už jste si přečetli, děkuju za 10 odběratelů. Já vím, někomu to přijde, že je to málo, ale pro mě je to úspěch, protože já fakt jsem nečekala, že budu mít takhle zarychlo 10 odběratelů. A jsem moc ráda, takže vám děkuju a jsem za to moc šťastná a prostě dobrý. Já jsem fakt strašně šťastná, jak jsem to viděla, jak to přicházelo, že prostě 10 odběratelů a to mám teprve 8 videí. Já vím, teď moc v téhle době nenatáčím, ale moc se omlouvám, protože já nemám moc času a taky někdy nevím, co mám natáčet vůbec, takže se fakt omlouvám, ale prostě třeba můžu nenatáčet třeba měsíc, rok samozřejmě ne, ale kdybych si chtěla dát pauzu, bych vám to řekla. Neodhlásila bych se, ale bych si dala třeba pauzu 2 měsíce, 3, 4, prostě na díl než 1 měsíc. Takže jsem se rozhodla natočit toto videjko od 10 odběratelů a moc vám fakt děkuju, protože tady to je pro mě úspěch a pro nějaký třeba ne, ale já jsem z toho fakt moc šťastná, protože jako nemám 100 odběratelů, abych se mohla takhle krásně radovat, ale prostě mě stačí i 10 odběratelů, protože vím, že mě aspoň někteří máte rádi a prostě fakt super. Takže já vím, možná jsem úplně taková šílená dneska, ale já prostě mám dneska dobrou náladu, byla u nás kámoška, no nebudu vám to vyprávět, prostě tak a moc vám děkuju, jsem moc za to ráda, takže určitě čekejte další hezká videa a ať za dlouho nebo za krátkou dobu, prostě hlavně ať budou, ne? Tak jo, moc se těším na další videa, který budu natáčet a moc se těším za další odběry, lajky, shlédnutí a tak dále, komentáře. Pokud byste se chtěli fakt na něco zeptat, zeptejte se, nebojte se, já vám neutrhnu uši, já nejsem zlá, já jsem hodně linká, takže tak. A prostě doufám, že se vám vaše videa, moje videa líbí, no, tak aspoň některým. Vím, že někdo si říká, že jsem úplně trapná, ale mě to prostě baví. Mě baví natáčet s pečpákama, baví mě pečpáky, mám ráda pečpáky. A jsem moc šťastná, když s nima natáčím, ale zase někdy třeba prostě nevím, co natáčet, jak jsem vám už říkala. Takže rozhodně, kdybyste mi mohli dát třeba tipy na videa, nemusíte, já jenom kdybyste chtěli. Můžete se teda na něco zeptat a já vám prostě neutrhnu uši. Tak jo, tak já mějte se a čau.